Nartuista yksakko neljäs kuva. Tady mu kupil pořádný vodičko, máte to hrozný to vodičko. Tamhle takový krásný. Ten mě uměl ten svůj brátno. Tamhle takový krásný. Byl Frantier, tenkrát jak byla výstava v Budějcích, tak ten ke mně zajel. Tenkrát tam měl tři štěňata, to byly v Brně, tak je tam to bylo tři měsíčně, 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 to bylo Excuse me. What is the top? Bottle. But. Tschechische Mountainhund. Mountainhund. How years old? Jahre. Eine Jahre. Is it a female or man? Man or? No, man. You pick it up by your own, by your own. Počkej, Ani. Dobře, já tam s tím.
Petra. Niin mäkin epäilin. Mä sanon sulle heti. Mitä epäilit? Että mafia hommi. Poliitik. Oh, hyvä. Minkä sitten? Tää on 8. Ты мне потом читай наши книги. Ахой. На здрави. На здрави, а? Toto jsou to pěkný zvířata v podstatě. Dáme to fence. Dáme přednost dámě. Nemůžeme se rozhodnout, dáme přednost dámě. Prosím, teď jenom kratěčká pauzička, my připravíme jenom stoly, kam dáme nějaký tyžel, ty ceny a tak dále. Uděláme to, vy jste chtěli předvíst. Je to, můžeme, nemůžeme podívat, to se to vypadá. Tak raději uděláme ten závěr, bude, aby jsme, tak. No, už bouří, takže kratička pauzička, jdem na to. Jo, hlavně odstěhujeme všechny papíry. Jenom prosím tě, ještě políráme ty zapisovatele. Jeden. 300 stovku, to tam byla chvíli, ale to tam tady byla. Ano, Arko, pýtáme. Nebudeme, že byla chvíli, protože nebu. Pojď, cený a věcí je po Valčem, byl bych rád, jsme jim všichni zatleskali. Cený těmto vítězům jednak dává uživatel slovenských kovačů, přivezli tyto ceny a obdrží dnešní vítěz, nejlepší čest, pardon, nejlepší cena, nejlepší čest. Takže dovolte, abychom nám si zase nyní naše vítěze představili. Prosím vás, třída mladých psi. Din ze Starého Vráta.
Sváček. A zde prosím, ještě to máme stranu tamhle. Pardon, jsem ještě zapomněl. Pozor na sponzora, krmivo a další drobnosti. To jsme sem takhle nedal, všechno to nepředají. Ještě podávejte. Jo, vždycky tašku a... No, se ještě jednou. Jdeme tam to deska z kucly, pana Rubičky, současně klubový vítěz a vítěz memoriálu Ferohodkovický les pana Tomáše Trapla. Prosím vás, teď jenom takový drobný technický problémek. Ty všichni, co jste dostali nějaký sklo, tady máme se připravený pro vás ty papíry na zabalení. Abyste to odvezli vůbec domů. Ale ještě tady máme nějaký celý. Kdyby se značku podělal tamhle, veš? Kdyby se kdyby vyměnit, ale... Tak to musíš, ale... Se nám sloučili dva. Anna Marie.